Čus lidi, vítám vás u dalšího dílu z Flintlock, The Siege of Dawn. Probil jsem se tady k té gate, protože tady stejně budeme potřebovat Barrel Knight, takže jsem si říkal, že má razval, se tady můžeme podívat. Zabil jsem taky ty otravné ptáky, co tu byly, protože to je pěkná, je to otrava, co si budem. A jdem to tu teda projít, přitom zkusím neumřít. Co pak tu máme? A dalšího chudáka, zase tady hezky opírá. Předvádí akorát. Ježíš, co to? A jo, to je ten upgrade. Kamo, co to bylo? Jak jsi mě hitnul, ty vole? Viděli jste to, jak borec udělal, vole, otočku, aby se mě vůbec mohl dotknout? Tebe nesnáším také věci. Já si srandu! Hej, ten... Co mě hitlo? Kamo. Group fighty v této hře jsou absolutně nefunkční, mi přijde, ty ve. Ani nevím půlku času, co mě hituje reálně. Aha. Nebylo vůbec hezký. Já jsem tady stal, viděli jste to, a týpek skočil takhle a přitom jak dopadnul, tak se hned otočil a mrdnul mě, nebo tak něco. Co to za hra bylo, kámo? Aha jo, sakra, já zapomínám o to, že to je rychle. Tak, dobrá. Ještě někdo? Žádný snajpři? Tak. Go fuck yourself. S nima se vůbec srad nebudu. O, teď se dívám. To claimnu. Vůbec. Neriskuju tady s tímhle blbečkem. Jo, a co mě hitlo? Reálně kdo? Aha. Tak to je cute. Děláš si srandu? Počkat, proč utíkám? Glo, glo, glo. Kopni to do sebe, všechen ten powder. Jak se Enki na něj dívá. Typek přebíjí dlouho, doufám, že mu to k něčem bude. Bylo mu to, protože jsem, vole, tu střelu neviděl skrz to přes to světlo, dobře já. Actual fucking idiot. Tak jo, druhý pokus. Tentokrát budu mít níže screen, abych actually tu viděl. Ne. Fuck my life! Já na něho nemám puška, prostě nezabiju. OK. OK, go fuck yourself. Nemám náboje. Nemůžu nic dělat. Jdi do prdele! Submit or perish. Perish. Můžeš prosím se chytit. Tady by měl být, yes, konečně. Rovnou dožil, chci ten dust. Se napiju aspoň. Fuck yeah. Bomba.
Ne. Jak tomhle borcovi se asi... A! Patriarch's Mark. After moving this coin, may barricade and adjust the opponent's coin. If it does it, cannot move next turn and barricade itself. To je dobrý coin, ten ještě využiju. Není tu nějaká cesta nahoru k tomu volovi. Brother! What the actual fuck? Cesta nahoru? Let's go. A, to já myslím, že to je závaží nebo tak něco. Gimme. An interesting find. To jo, no. Že jsem si říkal, ty také zvláštně zbarvené, jsem si myslel, že to je něco jiného. Teda trošku škoda, že tady není cesta na druhou stranu. Že tady je jenom železo. Jako taky bych nemusel dostat nic, že? To mi reálně, kámo, nemělo rade míč, vole. Na co tady můžu zbržovat ten svůj pád, když mi to stejně rade míč? Když spadnu z nějaké vyšší, jako větší výšky, to mi přijde naprosto nelogické. No jasně, že jsi to dodžnul, ty zatracený ptáku, vole. Ten zvuk, jsi mu to pěstí udělal do hlavy díru, ty vole. Epic. No to už asi... A super, tady celou dobu Ancestor, Bombastic. Či co bylo tam to dole? Ne, to je Leadstone, dobré. Tak jo, řekl bych, že tady jsme skončili. Máme krystal. Ještě tohle železovému, co jsme viděli z vrchu. To si píš. Jo, máme krystal, máme všechno asi. Věřím, že dobré. No nic tu už nevidím. Žádnou skryt... Ne, počkej. Nemáme to, my nemáme ten barel. My jsme ho nenašli ještě, ne? On někde musí tím barel... My nemáme barel, nemáme barel. A tohle je příběhové, takže on tu někde musí bejt. Do hajzlu. No nic, tak se musíme rozhlídnout trošku. Když jsem se rozhlídoval docela hodně. Už ho vidím. To je jako fakt? Borci si řekli, kam schováme trošku vybušniny a reálně to položili na nejvyšší místo tady v okolí, co je. To je funny, jak si. Ty by si to mohli dát úplně kdekoliv a oni to placnou tady nahoru. Protože je to prdel. Nebudu riskovat nic. Dobré, pohoda. Jsi myslel, že tady budu hledat to zase celý den, tyjo. Typci jako... Jde vidět, že je to baví, no. Tady ta schovávana s těma barelama.
jednou to plácnou úplně nejvíc na oči a po druhé si prostě řeknou fuck it, vemte jeřáb. Thank you. He did not stand for that. Stood for there, huh? Ooh, bad now. That's a lot of dead knights. That's a lot of damage. They underestimated the dead they were trying to contain. Oh, have been dead. Shit. These are shot wounds. Shot wounds? Se postříleli? Hand mortar? Co to je? This mortar lobs a shell that explodes in 6 meter radius. Damages all enemies caught in the blast. Takže granátomet. Mission gone. How in the pits did that get here? An interesting find. Víš, co ještě víc interesting? Yahoo! Kamo, vy si... Střílejte. Ale no tak. Zase špatně. Já nemám pušku zase. Bych mohl snipenout tu předostou svině. Víte co? Ne, já to nebudu riskovat, já to claimnu. Já jsem si jistý, že dostanu hit. Já ho zabijím teprve po třetí, já ty hity neznám úplně přesně, on mě ničím dojebe. Dobře. I tak, pro jistotu. Nechci riskovat. Co tohle za... Oni jsou vybušní už aj, jo, tady. Yep. Doufám, že mi projde, že tady dole nemám náboje do pušky. Že tady vypadá jako... OK, já jsem potřeba zjistit, jak to funguje. Vystřelíš na mě? Vystřel na mě! Blbec, vole, to mě poje fakt. Můžeš už střelit, laskavě? Zase špatně, vole. Za trest. Pre, blbečka nechám tak. Nice, finally. Můžeme jít zadem, můžeme jít tudma, půjdeme předem. Musím mi to tady pořádně rozbít okolo všechno. Pěkný. The fuck? Jak? Co to byl za zaútok? Kamo, proč můžou ti animáci mě tak prostě zaměřovat se? Já nesnáším hry, které tohle dělají, ty vole. Že ti animáci prostě jsou navadění. To je nejvíc dog shit mechanika v jakékoliv hře. Hlavně když hledáte Souls-like, vole. Naváděné útoky, kámo, to nenávidím, vole. Protože já musím být přesný a animáci si prostě můžu skočit a ještě, vole, se přitáhnout blíž o půl metru jenom proto prostě, že můžou, proč by ne. Oh, hej.
Ah shit, já nemám... Dobrdele, tady je vlajka, to musím zničit, jenom na to zapomenu. Brokovnice? Ne, to nebudu risk... O, počkej, já ten mortar mám jako třetí zbraň? Aha, to je místo, a jo, takže my máme mortar a pušku a... Takhle... I collapsed the rails. Broke the equipment. Ramahar and the knights aren't just stabbing the... To jsou zmrdí, co ti rytíři. Coalition in the back. They want it crippled. Přesně tak, parchanti, tady cesta dolů ještě. Tam se půjdeme podívat taky. To mě nehitlo, reálně, kámo. Jakou to má roz... Ty kokos, ten rozptyl? Já nemám životy. To jsem nějakým zázrakem přežil. Dobre, můj potík už mi dává jenom 50% plus minus, takže budu potřebovat potom vyměnit za ten... Budu potřebovat ten skill potom, že budu dostat víc životů, bo jako... Teď mi to dává už fakt málo. Jestli počítáš sulfur jako worthwhile, tak určitě. Já doufám jenom, teď mě tak napadá, doufám, že to tady mají dobře vypočítané, že nemusíte grindit levely. Nebo levely, tu reputaci, ať prostě máte v pohodě na to, abyste si třeba vylepšili dvě věci, nebo dvě věci. Jakože dvě třeba půšky, no dvě pistole, dvě... zbraně na blízku a tak, doufám, že to mají nějak vypočítané. To si píš. No jasné, to se dá čekat, když já to odrazím, na a. Když to oni střelí, já a. Ok, co to bylo právě, teď jsem to doslova kliknul, kámo, jsem viděl tu animaci. Ok, to bylo lepší. Tam je další lodgestone? Ne, co to je? Tu je toho víc? Kolik je tu těch lodgestone? Proč to svítí úplně na každém rohu tady? No počkej, to je nějaká... A my jsme to celé obešli, počkej, tohle je jiná část. Já se dívám, proč jsme zase zpátky tady. My jsme totiž jinde. Že jo? Tohle musí být jiná lokace, to nemůže být to samé. Nebo je? Ne, je to to samé. Tak počkejte, stejně se musíme dostat jinam. Jsme se tamhle nahoru. Někudma. To vypadá jako, že by se s tím něco mohl rád dělat. Tady ne. A počkej, tamhle nahoru se musíme dostat. No a kudma. Vozíkem asi nehnu. Tady nahoru to skočit. Počkat. Nejde to, nice. No, tohle musí být cesta. Tolik práce s jedním skrytým průchodem by si asi nikdo jen tak nedal, bych řekl. Dobrá. Co to tam zářilo modře? To bylo tamhle vzadu, že? Myslím, že potřeba, že tam zářilo ještě něco. Got him. Oh shit, I'm out of more. Oh, let's go. Bet you didn't expect that one. I can't help you yet. Jsme tu ještě jednou.
No tak co to bylo, já jsem to dodge, no kámo, ty vole, jdi do prdele už. Já jsem to dodgenul. Ty vole. Tohle je rage the game, ty vole. To není souls-like, ty kokos. Rage-like, ty vole. Ne asi. Nový žánr. Co je tohle, borče? Zkrátka předpokládám. Jo, tamhle to je ten Lloydstone, co jsem viděl. Teď to můžeme celé přeskakat tu dva. Tak jdem dál. Sulfurový důl, sulfur tady samozřejmě máme, jak jinak. A k tomu samozřejmě mrtvole cestu zadusili. Nevím, jestli si mi chtěl úplně skočit dolů do té vody. Na druhou stranu, tady asi nic jiného není, snad to tak dívám. Ok, to být ne. Tamhle je bedna. Nahoře úplně, vidíte to? Nic, restem se tu a půjdem dál. Bo teď se tak jako dívám, že jsem docela jako bez jako materiálu. No materiálu. Bez všeho. Thank you. I greatly appreciate it. A zase ten na blbec. A dost. To bylo, hej, děláš si srandu? Ta brokovnice nemá jako dostřelání půl metru, když ji nenabiju, jako, já si ze mě prdel. Ne, ne, běž, běž! Fuck my life. Jak se dostanu tamhle? Vypadá úplně z cesty celé. Hejo. Slečno, nepřeháníte to s tím alkoholem. Víte, že to nesvědčí, že to vašim jako orgánům celkem. Játra hlavně jsou určitě nadšené. Brother, what the actual fuck? Hitnýho! To má být hezký hit. Dobré, víte co? Lejmnem. Teď nevím, co je cesta dál. Tohle nebo to druhá cesta? No tady možná ani nepůjde vyskákat, když se na to tak jako dívám. Teda jako asi půjde, ale ta hra by mi to musela někde dovolit. Ne, to asi ne. To vypadá jako cesta dolů spíš. A ne, jde to. Můžeš prosím přestat? Díky. Na půl. Jo. Já si připadám, jak kdyby bruslil na tom kameni. Krasobruslař, tedy já vole. Ricochet cannon.
This cannon shoots a ricocheting ball that can knock down multiple targets, dealing 25% per ricochet. OK. To bude asi místo tohohle. Já jsem to ještě ani nevyzkoušel. Jak se to mění? Ha. Ha. A teď jsme tady nahoře. Hele, čumte na tohleto. Co pak to tu máme? Au. Au. To je smutný. Jsem čekal nějaký cool secret, tak nic no. I was fucking duped. There's nothing here. Tenhle ten důl by nemusel být špatný na farmění těch XPček taky, ježiš, tady asi bude typu něco úplně na konci, kde se budou farmit nejlépe ty XPčka, předpokládám. Watch out for the sapper. Attention, coalition fugitives led by sapper have broken into the factory. Approach with caution. Ha, huh. Nezní jako my. Tohle bude parkour. Žiši, se tady utříváte kámen? Mně je vás tak líto. Žádná zkratka dolů, jo? Zajmeme si body. Myslíš doly? It only pounces if you turn from it. Jsem další barel. Trošku mě mrzí. Já nevím, proč tady máte limit na barely, když já jsem si totiž myslel, že to je tak, že... Jako teď to možná tak je, ale mně přijde, že všechny ty barely potřebujete na hlavní příběh, takže já bych spíš byl víc cool, kdybyste ty barely mohli museli najít a použít na nějaké skryté cesty. Že doufám, že třeba... To, co teď zrovna máme, teď tady tu třeba cestu, tak to vypadá, že tam možná není hlavní, což se mi docela líbí, že konečně máme nějakou boční cestu, která není, která je zabarikadovaná vlastně. Takže máme jakoby důvod se sem vrátit a třeba najít ten barel, že jo, a tak. A taky třeba ten barel nemusí být tady, že, protože to není hlavní cesta, takže nemají důvod ten barel dávat přímo tady, protože se sem třeba budete moc vrátit potom. Ne, never mind, je tady ten barel. Ach jo, tak nic. Tak to nebylo zase tak špatný, jak jsem čekal. What's that? What's there? To, protože po mně nevhaže písek. Okej, okay, možná jsem si měl... Nejdříve zaměřit, já jsem mohl zase střelit do prázdna. Hele, tohle je, to by mohl být další krystal. Raw Cursed Ruby. Ruby? Curse of Ruin. For each curse inflicted, enemies suffered plus 10 stun, and their armor value is reduced by 20. Okay. Méně damage, kámo, počkej, tak to je lepší asi možná. Citrid není špatný, ale ruby to dává méně armoru a safrnu 10 stanů. Kámo, tak to musím otestovat, to zní skvěle úplně. I když jako všechny ty upgrady zní dobře a to se mi líbí. Protože stanování s armorem jsou super, ale na druhou stranu méně damage. Jakože když třeba nejste dobrý na damage, tak prostě můžete snížit damage třeba o 40%. Což je celé jako hodně.
Takže si myslím, nebo ne, já nevím, kolikrát se můžete maximálně staknout, ale kolik můžete staknout, tolik máte. Já mám teď 4 charge, takže... Perhaps someone is attempting to break out of the factory. Či tenhle je tež roz... Wow. This looks more like a break in. No, Black Powder Factory, ještě jsme furt nenašli, ale kde to vaří. Jo, zkrátky jsou boží. Sice si vybrali tu jednoduchou cestu pryč a na druhou stranu s tím Enkim to hraje docela dobře do sebe, že... Je tu malo enemáku. OK. Je tu hodně malo enemáku tady v této části, v té... Faktory na to, že tady jsou všichni mrtví, by mě zajímalo, kde všetci jsou. Nebo jestli to byl nějaký jeden main boss, což by mohl být teoreticky. Uvidíme. To já jsem si říkal, že jsem tak na 60 a už jsem na skoro 70 těch bátnech, tak to je morda. Bylo by cool, kdyby se třeba později dostali nějaké jiné lepky tady po cestě AI, které třeba nemůžeme zatím využít a ty by nám potom později dali, že můžeme třeba dělat nějaké neviditelné cesty otevírat nebo tak něco, to bylo... Luca. Last one you'll ever fire, Trent Filler. Have it your way, you son of a... Damn. That's enough out of you. Kámo, kdo ho daboval? Sounds like borec si úplně goofy as hell. Já nemůžu nahoru, kámo, jak to mám? Au, oh, fucking blind as you. Oh, hej. 70. Jedna, počkej, jak to, že 71? Když jsem našel ten 70. A ty co tady? Není tohle náhodou ten vůl, kterému jsem já pomohl? Co to bylo? Já jsem to... No, I'm not all right, brother. I'm suffering heavy losses here. You know what? Nah, bro. Fuck you. Eat the granite. Bro thinks he's funny, huh? Bro thinks he's funny. Might prove useful. Kdo ten, kde ten Luca mluvil? To byl někdo nahoře. Tady tenhle cápek tady prostě čekal randomně úplně. Že, yeah, somebody might come. I should wait here. Uah! Hello, it is I. King Trash. Bože můj, kamo. King Trash, ty vole. To je takový debilní youtuber, ty vole. Úplně randomně teďko, to je jedno. Jsem se dělal spověl z nějakou důvodu, ty vole, tak to, já ho tak nemám rád, ty vole. Jesus. OK, jdem dál. I když... Já bych docela možná měl asi ty náboje si claimnout. Granátomet není špatný. Zkusíme tu druhou hračku. Ricochet Cannon. Oh, jo, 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 je to, co jsem si myslel, že to mám jakoby na zádech opřen. To je on, to je Luca, tenhle ten týpek. Oh, unlucky. Sup, homie? How you been? Protože najdeme všechny z mojeho bývalého skvádu. Oh, hej, on to tu jako dobil, nebo oni ho sem přitáhli? No, uvidíme. Ty kokos, go tady mučili přímo na očích všem, jak smutné. Povídej. Thanks to Enki.
Enki? Is that what you call it? I guess I should thank you both. Pity me, Luca. What happened to your face? Nothing. Powder burn. Impossible. Did Enki say something? He said you're so full of it, your eyes are brown. What is it? It looks worse than it is, honest. Listen, the judges have gone mad. The Coalition sent me here to get help, and they put me in chains. I was going to escape, but then I heard they'd been rounding up the workers. I had to help them fight their way out. I'll take it from here. You go find Baz. He set up camp not far from here. Baz is alive. Thank mercy. I'll meet you there. Just let me rest a moment. Super. Další živý, jak se mi to líbí. No, dneska to už ukončíme. Díky za sledování. Budu se nás těšit u dalšího dílu. Tady ve Varně. Ten tady prostě, nebo ta. Asi ženská, že? Prostě seděla, dívala se, jak tady vraždím lidi a že. Yes, yes. Wanna play s sebou? Wanna play s sebou? Tak, cool. Tak jo. Zase příště. Ciao.